Ahoj, zdravíme tě z lodi Cargo Gallery, kde dneska probíhá Oswego Party a přijela i Barborka. Ahojte, dnešná akcia sa koná na počas legendárnych tenisiek Oswego, ktoré môžeš nosiť už od roku 1998 a práve preto sa dnešná akcia bude niesť v 90. rokoch, tak sa sme si nemohli nechať ujsť. Poďme sa podívať, kto dneska všechno prišiel a co tu najdeme. Na akci si mohol naspravovať grafity, vytvořiť vlastní ledvinku a zakousnúť sa do sladkostí z tvého detství. Poklidný workshop se k večeru proměnil v party a nechyběly ani známé osobnosti. Ahoj, co tě napadne jako první, když se řeknou devadesátky? Moje krásné dětství. Asi Nintendo a Tekken 3. Jean-Claude Van Damme. Mám rád ten vibe, určitě kdybych se mohl někam vrátit a žít v nějaký době znova, tak by to bylo devadesátky určitě. A co si pravděpodobně dělala v tenhle ten den v roce 98? Bylo mi přesně 10,5. Kolikátýho dneska je? 24. srpna, tak mi bylo 10 a půl a 13 dní. Milovala jsem Spice Girls a Backstreet Boys, hádala jsem se se svým tatínkem o tom, co je vkusný a co je nevkusný. Som sa hrál to Nintendo někde, pravděpodobně v nějaké velmi pohodlné polohe. Ještě jsem nebyla na světě. A víš, co dělala třeba tvoje máma v 98? Zpívala reggae, měla dready a velký džíny. To je skvělý. Asi jsem někde skateoval. Já jsem asi tancovala, no. Umřel ti někdy Tamagotchi a byl jsi z toho smutnej? Stalo se mi horší. My jsme mali s bratom jedno společné Tamagotchi, přirozeně to nebylo tak, že jsme mali každý svoje, o které jsme se starali na smeny a nespali jsme kvůli tomu a tak dále. Neměl jsem, vždycky jsem hejtoval všechny spolužáky, který nad tím trávili život. Já jsem mala, ale zomrel vždy. A co máte dneska za tenisky a kolik stály? Máme, hele, máme stejný, máme všichni stejný, jak se to vyslovuje, Oswego? Mám na sebe Yeezy, jsou to posledné Yeezy, které jsem si koupil a stály má normálně plnou sumu z adidas.sk, jsem si jich objednával. A poslední otázka, jaký byl rozhovor s Billie Eilish? Jeden z nejautentičtějších hostů, co jsem měla. A takový ten člověk, se kterým máte po 10 sekundách pocit, že jste velký kámoši, což je samozřejmě velká iluze, ale hrozně rádi ji propadnete a rozhovor byl boží a vlastně ta interakce před ním i po něm byla taky skvělá a pak měla boží koncert, kde jsem měla zase pocit, že jsem vlastně i já o něco omládla. Asi jsem tam patřila k těm starším, ale to asi nebudu připouštět, jako bylo to dobrý. A jsme samozřejmě jako od té doby kámošky navždy a ona si mě jistě pamatuje a teďka do rozhovoru říká, jako jaký to bylo dělat rozhovor se mnou, to je jasná věc. Vyberáš si najskôr tenisky k outfitu, alebo opačne? Opačne, většinou. A viem, že teda, že máš radšej elegantnejšiu obu. Ako si našiel cestu k Oswego ty? Tak ja som měl rád už tu siluetu, která byla jako Raf Simons, jako Oswego, která samozřejmě vypadá trošku jinak, ale je to vlastně podobný styl. Ak aj teba oslobil vibe 90. rokov, tak nám napíš do komentáru, čo si mal na tomto období najradšej ty. No a pokud se ti video líbilo, tak nám nezapomeň dát like a odběr na nový český YouTube kanál.